dej odběr a budeš mít štěstí do konce celého tvého života. Ok, když se stáváme u dalšího videa ze hry Age of Hero, je to teda zase Roblox, jak vidíte. Já tuto hru vůbec neznám, takže mě zajímá, jak to bude vypadat. Tak, jsem bohužel teďka na jiném účtě, protože mi to nešlo na tom jiným, a na tom druhým. Takže jsem musel přijít sem. Tak, je to vlastně hra, ve které jde o to, že jste zvolíte třeba nějakou super schopnost random. Jo, můžete být úplně cokoliv. Já teda zkusím třeba tohle. Ano. Jednou se to upgradenu, ale to druhý tak já si dám do energy, protože energie takto nám dá teda nějakou, nevím, něco nám to má dát, podle toho, co jsem se koukal na trailer a můžete si jenom vypnout tohle leaderboard. Ano, jsme teďkon takhle rychlí, ale tohle nám určitě nestačí, je to hrozně málo a jsme hrozně málo rychlí. To se nedá ani považovat, že jsme rychlí. No, to znamená, že my si to upgradeneme ještě jednou. Zase stejně a zase ten zbytek použijeme do toho. Takže ta abilitka moc to nezdává, ono je to stejně důležitý, protože tady tohle to dole, tak to kdybychom teď v tuhle chvíli už bychom to měli normálně vyprchaný, nebo jak to musí věc stojet. No ale když budeme sbírat tyhle věci, nám to bude dávat rychleji ty skilly. A rychleji to budeme upgradeovat. No, upgradeit. No. A teďko třeba, když to mám, tak jak vidíte, tak zase, tak to jde o něco pomalej. Ta energie jdou. Protože jsem si to samozřejmě koupil, teďko. No a proto to dělá to, co to dělá. No. Zajdeme se tady pro tyhle ty věci, protože to nám dává XP. A XP nám dávají levely samozřejmě. Ty jsou nějaký Citizens, tamhle Gangster, asi bude Gangster, teda podle toho, jak to vypadá. Jsou tady teda Billions a Heroes. Já teda bych neměl patřit ani mezi jedny, protože já jsem Citizen, zatím pro všechny, protože nemám nic skoro. Nemám ani tu super rychlost a jak vidíte, tak každý mě dokáže sundat na jedna. Slova každý. No, teď jsme někde na nějaký hoře. Někde kdesi, nevím kde. To je její týpek, takže asi se tady pobíl nebo nevím. Ale my samozřejmě běžíme tady po tomhle. No a já přemýšlím, jestli budu dobrý hero, anebo jestli budu zlej Million. No, já bych to tak nějak míchal, že budu zabíjet všechny, prostě co se mi postaví pod nohy. To znamená, že budu zabíjet gangstry, tak budu zabíjet i ty druhý cizny, což se v podstatě teďko v tuhle chvíli i já, protože nemám nic skoro. Reálně jsem úplně na mizině, takhle bych to řekl, ale takhle si zase vyupgradíme. Hop, hop, hop. Teď víte, zase jsme o něco rychlí. Máme za sebou něco větší tu staminu. To znamená, že můžeme běhat klidně, hodně rychle. A to, níž by jsme se museli nějak nastavovat.
No. Ale co my potřebujeme, to, to jsou levely. My potřebujeme levely. A levely se získávají dobře, když tak jako nepočítám násilí, tak ještě co... Je už to, no. Je to... Hej, Villian, je z něj Villian. No a takhle to vlastně funguje, že když zabije hrdina, cizem někoho, tak se z vás zaprvé z toho, že to umřel, stane cizem, protože umřel, a za druhé z toho, kdo ho zabil, a tak je Villian. Což vlastně takhle podobně funguje, když zabijete klasického člověka a jste prostě potom Villian. To prostě takhle funguje. A takhle to funguje, že jo, i v reálném světě, nebo takhle to fungovalo v reálném světě, tak. Takhle se to chtěl říct. No. Tak sbíráme pár let. Přemýšlím. A kdybychom se hodili držku, co? Docela. No, my jsme se už nedostali nahoru. A já jsem to prostě musel nějak vylítnout, no. Takže já to ani zrovna nemám. Tak to mi neprovodívám. Já bych jsem se uchýlil k tomu, že bychom... Ahoj, ty jsi cizem. Že? Ty jsi cizem. Kamaráde, neudělám, já si jenom takhle posládnu. No, takhle, tak si dají ještě, no. No a jeden mě byli. Respekt ke mně mají lidi 100% další. Jsem anti-hero, pouze. Nejsem hero a ani Villian, ale jsem anti-hero. To je, znamená, určitě víte, co to znamená někdo. Prostě opak hrdiny. Nic to není, co to je. Nená, jdi. no, ty jo. Vypadně máme pátý level. Což není vůbec, ale vůbec špatný. To, že jsme takhle začali. Asi teda, nevím. Já vím jenom něco o té hře, nevím. O, jde. Jo, tak čus, pak čus. Pak čus, kamaráde, uteč. No. Jo. Asi tak asi vás člověk ještě odkrytí. Villian. No a teď je za něm už kriminální. Když jsem zabil a byl jsem Villian. Nebo anti. No tak mě takhle krásně zabil. No, takže... Nice. No, prostě je za ně kriminálník. To znamená, že po mně nebudou útočit gangstři s pistolama, ale budou po mně útočit policajti s pistolama. Oboje je dost špatný. Protože, jo, tady to jsou ti gangstři a oni, no, to vypadlo špatný, kdybych teď byl. Jednou z nich třeba blížil, protože se proti mě rozebili všichni. A oni to potom později už nebude z takový problém, ale je to věc ráno. Musíme držet tak po chillu, co máme. Takže dobijem, musíme ho dobít, no a najednou je za ně hero, co? On jste nevděčný, třeba zabít někoho, nebo co? Najednou je za mě hero. No, no, no. Najednou se pro vás důležitý člověk. Oh my god, to není možný. Mě tak z ničeho nic. No, ale teda tohle už je... Tohle už se dá považovat za slušný speed, jako. No. Tady mám v plánu udělat velmi dobrou věc. Pojď. Umři. Yes. Je ze mě Villian.
Tě, ticho. Nikdo neuslyší tam. Tak, díky za XP, kámo. Tak, a co ty? Jdeš civil? Od season? Tak, už to asi neudělám. Já tě pouze tak jako zkrátím ti trošku život. Ach jo, ti lidi se všeho bojí v dnešní době. Co to s nima je? My god, se mě bojí, já nic neudělám. Jo, jenom koukejte, jo, já ho půjdu hezky, hezky ho půjdu obejmout. Pojď za mnou, kámo, já ti nic neudělám, já ti jen ti jenom obejmu, jo. Ach, jo, se zase bojíš, no, bo já tě obnímám. No, já se vící obětí, víš? To tomu se říká obětí. Akorát dělám smrtící. Tak, tohle zase využijeme tentokrát na toto. A jo. Teda jsme zase něco rychlejší doskočili na to. Už to se nám dělá blesky. Co nám to dělá blesky tady? Až tak jo. To budeme asi dopřijat ty hero, ne? Zkusíme zabít další civil. Civily, že? Tak, o, právě. No jo, já vím. Debilka. Jsem rekreant. Rychlost blesku asi, no. Zřejmě. No ne, zřejmě bude určitě rychlost blesku tohle. Jo, já na to na to stranu, kde je super chill, playful, to stane, no. Jak to tam ještě dodělávalo to? Oh my god. Pojď, ještě. Jo. Jo. Tak. Ano. Tam si dáme tady 200. Tak. A jsou mi kamoši na dár. No, já se tam pro ekran. Vlastně to nějak hodně. Jo, tak čuš. Tak vás čuš. Počkej, co? Kámo, počkej, proč je zabil? Proč je zabil? No. Speed a dáme si, já nevím, tam se tisíc. Ještě fight to speed. Nebo ne, já chci blíž po speed, chci blíž po speed. Nech má, vigilant. Já bych to blíž. OK, tak to docela slajdně se to může být. Myslím, že je to docela dobré. Hej, trošku jako jenom teď spal.
to se nedá vzít. Hej! Hej, jezdě! Ne, já ti daj. Páni policajti. Snad se nemyslí, že... Co se stane, když bude za mě bílý a to bude po mně jako světu párkrát nebo? Tak dobrá. Teda jo. Co bych chtěla vytisnit? A vlastně tam mám tím první. Nech má! Vyšel nějaký obyčejný lidi, já jsem to? Really? Jako asi klidně potom podám i ty cajty, jako to nedělá, ale myslím, že budu nejdřív nabrat lego. Naberu lego jedině tak. Hnusáček. Ach jo. Třeba si zám najít. A tak, já chci zabít citizu. Kde je ten citizu? O, hele, hele, hele. Hele, upgrades a... Raz, dva. Už se to dáme asi do healing. Chyba to bude. Vyvrátím vždycky celé noci. Nikdo mě nemá rád, tak... Já se tím až pak nikdo neměl rád, nikoho. Dobrý den, jak se máte? No, znáte mě, já jsem takový ten vrah, víte co? Jen to, takže mi to právě jsem se rozhodla. Tak, perfektní. Op, a jedem. Protect mám už jenom. Není fér. Není fér. Bylo by těžký kriminant zabíjet. To je nebrávno. Nejsem typ, který by se dostal do těžnější. No. Kriminál. Jenom jedeš kriminál. Já bych sice jako by rád prostě tak, nebo někdy si vlastně dlouho, ale další dlouho. Jako já chápu, že je to vaše práce jako už, jo, ale... Jo, tak čus, bak čus, bak čus, bak čus. Oh.
pryč. Yes, tady. Tam další je. Jo. Tak. A heal si budem zvětšovat teď. A už dal si spít to co nejnější, aby to bylo. Je, tady pak známý kolega Citizen. A co nabrat? Ty máš asi hodně velkou kámo stranečku. Odkázaný sám na sebe. Gat, no, rychlost, oh my god, mám staminu spíš. Yes, tam je to město. Do města, jo, yeah. Zabíjet, krást, a ničit, prostřenit, prostřenit. No, ale je to tak. No a nějaký plus dvě. Tak jak velkou má strenčku. What? Ježišmarja. Op. No, těhle ti mají většinou hodně velkou stranečku. Ale dej mi pokoj. Maria, ne! Já nemám staminu. Kvůli tobě jsem ztratil respekt. Ty hnus. Ty muzeji. On jdou po mně. Vstav. Na policajta. Thank you.
Tam dělej protek. Yes! Si zvýšíme na něco tu. Jak lečen? Tady je. Oh my god, lidi, tady nějaký označení legend. Legend. Okay. Legend. Ještě nikdo Run. Je to bez taky přijat. Dobrý, sejme ho. Či co když ho týpka sejmu? Tady zkusím asi ho sejmout. Zabil jsem ho. Kámo, what? Už já nejsem vybrat, já jsem... Já chci být citizen. Maje bože. Tak ho zabiju. Bože můj. Je skoro ní fucking ještě. Jo, zvětšíme samozřejmě. A běžíme. Proč za mnou není taková ta... Pojď ten blask. Hop, hop. Už to bude začal skočit, aha. Hop, počkej, hop, to doskočí. No, no. Já mě doskočil skoro na ten druhý tam. Vydrželi. Letme. What? Letme na nám hrát kouští pustí. To on mě neviděl. Mě, ale já nejsem hrdina, stejně tak mě jedno zabíjí. Takže jsem takové respekt a takové, že nebudu už hero. A reálně mě je to úplně jedno. Já mě je polevli. Jo, umři. Yes. Yes. Tak, koho tady máme dělat? Furt nestačí money, oh my god. Tohle video jsem úplně nekonečný. Já chci dělat ten bílý blask. Ne, nudrý blask. Nudrý blask, ten je nejlepší. Nudrý blask, jo. Level? Tak ne, tak. Level? Pum, skoro stovka, no respektive je to už stovka. No, skoro je to stovka.
další. Ale já stejně nechci být hrdina, protože mě to jedno, že říkám po několika. Regulárně ta hra si myslí, že chci být hrdina, že si ztrácím respekt, že mi to, takže mi to není jedno. Mně je to spíš ukradený, no. Ne, to, já se sama uštěná, jo. Ještě mi to dobře, je jednoduše. Tak asi Billy Blaskopé nebude. Ona, možná je ona. Prosím, nezabíjí mě, prosím, nezabíjí mě. Prosím, kam, yes. Počkej, tým, kam tým? Ne? Tak čau. Jej, to se tady vyruší, kam on už mě pamatuje tady, co jsme spolu byli na půdra. Dobrý den, pane policista, já zkučuji jenom čistek na vás. No a dobrý, děkuju vám. Kolik ještě peněz? No ještě, čtyři kilo, pojď. Ne, to je hnus. Tenhle hnus mě zabil. Chci trest pro něj. Chci ho žalovat. Můžu ho žalovat? Když je se mnou. Teda vlastně proti mě. A jsem udělal to. Tak, vyzkoušíme, jaký to je. Oh, krásná barva. Majestátní barva to byla. Jo. Ok, lidi, já se s vámi teďka už loučím, mějte se krásně a čau.